bez švihu. Snažte se nechat pánev na jednom místě, netočit pánví. Nehýbat pánví, jenom těma bokama se otáčet. Co nejvíce do boku, jo? Ať to protáhnete ty boční svaly. Honzo, ty se otočíš celý, ne? Jako. Jo, není to dogma mít ty ruce propletený, můžete stát klidně na sebe, tomu to vyhovuje. Vedle sebe. 10krát na každou stranu. Ano? Aha. Pojď. Jaro, pojď ještě aspoň jeden. Pojď, bojuj. Dobré. Dobře. Tak. Jedu dál, jo. Přišla vám pomocí armáda České republiky. Tady jsou 2 lenoši. Kdo to drží ten foťák? A třetí natáčí. Třetí má dneska volno. Už zase odcvičeno. A to flákám. Adelka jede, jak jen to jde. Vodu k sobě, jo, ať máte po ruce. Bude to asi 15-20 minut intenzivní trénink toho břicha. Tak si radši vodu k sobě, jo. Sypíš? Jo, když tak vemte všechny láhve a nejdete. To je chyba. Pojď sem, no. Pojď. Bojuj. Zde to máme s ladností. Nemám kam bojovat s kým. Jdi o dům dál. Nás už máš moc krát. Ty jsi tak milej. Zde už odcvičíme plně. Ať nás vidí, ať si říkají, že chodíme. Tak jedeme, co děláme? Tak 20krát do motýly, jo? Aďo. Jo. To neudělejte i za mě. I za mě. Já byl nějaký moc silný. Dani, pojď ještě. Krásné nedělní ráno. Paráda. Dobré ráno. Dobré ráno, na to si přistat, ty. Honzo, hotový? 5krát? Super. Těžká rána, co? Zvládneš ještě? Pojď, ještě jeden. Jako jednou se přitáhnu. No, pojď, ještě zvládneš.
co to půjde, pojď. Dobré, paráda. Hele, Adelko, nemáš chuti náhodou? No, já mám uvolnění, víš. Kráska, jak já se uvolním. Přesujeme se zpátky na ty kalimatky.